V minulých dílech jste viděli. Robe, já jsem neměla právo říct, co jsem řekla. Tak mě napadlo, jestli bychom na to jednoduše nemohli zapomenout. Ocenil bych, kdyby si tohle nechala pro sebe. Nic jsem neviděla. Ty a Harry umíte vážně dát člověku najevo, jak je moc potřebný. Tak jo, nemáš sice ten kus papíru, ale pořád si dobrý mechanik. Kaši. Chceš mě vyhodit, tak to udělej. PPS, trochu se bojím o Terryho. Přijde mi sobecké, že jsem ho poslala domů. Jak je na tom? No mám v hlavě plno věcí, které teď musí sepsat a to se jí nepovede, když se bude bát, tak až ji budeš psát, řekni, že jsem v klidu. Nemůžu si nic začít s chlapem, se kterým nejsem kámoš a ty myslíš, že nemůžeme být kamarádi? Můžu uznat, že se pletu. Jo? Poslyš, když to nevíde, nikdo z nás nic nestratí. Kámoši? Jo. Kámoši. Poznáš, jestli s Terrym vyděláte miliony nebo zkrachujete? Hvězdná mapa se dá využít na všechno. Třeba na obchody nebo kdy zasadit obilí. Astrologie je totiž věda, stejně přesná jako matematika nebo chemie. Jak jsi na to přišla? No, tak například měsíc. Důležitý prvek zvěrokruhu. Ovlivňuje příliv nebo biologické hodiny. Taky náladu a dokonce i osobnost. Tak proto teď potřebuju čaj a trochu se natáhnout. Ne, Terry, nepotřebuješ. Moira chce natřít zdi a přibít nový poličky. Nemusí být všechno hned, zítra je taky den. Co když to něco nabourá? Třeba úplně k veštíru. To je po dlouhý době. Je to dobře? Je to období zvýšených emocí. Plno lidí si bere některé věci o dost víc k srdci. Úplně k veštíru je může přimět chovat se divně nebo bezohledně. O dopravním prostředku. Nebyl to závod, takže na ten ples farmářský rady nemusím. No to teda ne, ty půjdeš. A proč si to nevzala s Kratkou? A typický Ryan, pro výhru udělá cokoliv. A co je na tom špatnýho? Alexi, tohle ti teď přišlo. Pane jo, zase si u nějaký vzbudil falešnej dojem? Ne, to bude vtip. Podle Felicity Pearsový ne. Prý si jí před 10 lety slíbil sňatek. Ty mi čteš poštu? Vypadlo to z obálky. Tak slíbil jsi to? Nemyslel jsem to vážně. To si to možná měl říct. V hlavních rolích v českém znění Ivanu Andrlovou, Helenu Brabcovou, Jitku Moučkovou, Jana Šťastného, Oto Rošeckého, Kateřinu Březinovou, Lukáše Hlavicu, v epizodě z australského seriálu MacLeodovy dcery. Kouzlo měsíce. Vzpomínám si na ní, pěkná holka. Řekli jsme si, že když budeme za 10 let svobodní, vezmeme se. Myslel jsem, že to už budeme starý a zoufalý. A v čem je problém? Má ve zvyku vraždit sekerou? Šla na práva jako její táta. Taky to měl v hlavě srovnaný. No, žádat o ruku chlapa po tolika letech může znamenat jen jedno. Tik, tik, tik. Že by bomba? Ne, začínají tikat biologické hodiny. Děti, Alexi. No, dej pokoj. Ne, budovala kariéru a nezbylý čas na děti. Je to kariéristka. Podle sebe soudím tebe. Přesně tak. Dobře si to načasovala. Ale děj, snad nevěříš těm kecům o dětech. Ples farmářský rady, bude to ideální partnerka. Už tam beru Stevie. Co pak ona je na plesi? Ne, není, ale prohrála sásku. Páni, vy jste to tady pěkně vylepšili. Myslíš? Přišla se nám trochu pomoct?
Ne, promiň, byla jsem si ve městě vyzvednout fotky a pár maličkostí. Vy asi nevíte, že na vás venku u pumpy čeká zákazník. Mojro, můžeš... Ne, on si výslovně žádal tebe. Překvapení? Kde jsi přijela? Proč jsi nezavolala? Jody mě vyzvedla, chtěla jsem tě překvapit. Tak ráda tě vidím. Máš hlad? Musíš být unavená. Ne. Vypadáš skvěle. To bude tím skotským vzduchem, co? Ne. Vítej zpátky. Tady tě čekal příští týden. Knihu jsem dopsala, tak co se zdržovat? Kde je? Chci si ji přečíst. Poslala jsem ji vydavateli. Tak mi teď držte palce. Máma je spisovatelka, to je fantastický. To je bezva. Ještě není nic jistý. Napsala si román? Já zírám. Tak jak to jde? Už je to lepší? Jo, ujde to, není to tak zlý, jak jsem čekal. Ten ne, vem si modrej. Dobře, díky. Kde ty ses tu vzal? O, ahoj, ty jeden psí krasavče. Koupil jsi psa? To ne, Dave mu měl najít domov. Asi ho našel sám? U mě ne. Počkej, je to štěně, neměl by jet vepředu. Je to černý pasažér, takže zůstane vzadu. Suchare. Hodnej. Tady máš. Díky. Kdo to byl? Jen Rob Shelton, novej správce skylárny. Vypadá moc dobře. Je to chlap? Jo, a je hrubej, náladovej a prostě celkově divnej. Nerada vás ruším. Tedy Jim Taylor chce mít servis auta hotovej do oběda. Udělala bych to, ale v těch nových motorech se nevyzná. Promiň, v telefonu byl hrozně protivnej. Jo, úplně k veštíru. Ke všemu. Nevadí, běž. Napadlo mě, že si půjdu rozbalit dárky. Řekla bych, že je na to vhodná doba. Ještě, že ho tady mám. Je skvělej. I když mu o prodeji nikdo neřekl. Vidím, že jste to tady změnili. No jo, znáš Harryho, chce vidět výsledky. Taky jsem něco zkoušela, ale prostší prostředí se víc líbí. Naše zisky se o 20% zvedly. Budu si to pamatovat, díky. A co děti? Oh, mají se dobře. Darren získal stipendium v Melbourne, Melinda prodává a Angela je na střední. A Hugh? Hugh ode mě odešel. To jsem nevěděl. Já taky ne. Ale ta jeho blondýna mi otevřela oči. Omluv mě. Alexi! Asi jsme ztratili řetěz. Bezva. Když je ta Felicie tak skvělá, proč jste se nedali dohromady? Felicita? No, nedostatkem snahy to nebylo. Odolala Ryanovskýmu kouzlu? Jo, dobře, mě znal. Au. Asi se mi líbí. Bylo nám fajn, šlo jen o špatný načasování. Chtěla budovat kariéru. A vidíš, co jsem říkala. Ona nechtěla flirt, já se ještě nechtěl usadit. Stará píseň. Jednou jsem se málem oženil. A takže, kdyby vám to s Felis tak výborně klapalo? Felicita. Nečekal bys 10 let, abys jí zas viděl. Naše cesty se rozešly. Navážem tam, kde jsme skončili. Dnes nikde neskončil, o tom jde. Možná se to brzy změní. Přines novej, máš na to 15 minut. Snad tě Alex varoval. A kvůli čemu? Kvůli plesu. Bude tam plno farmářů, celou noc budou pronášet proslovy, zkrátka nuda. Najdu si vlastní zábavu, pití zdarma a takový věci. Tady. Pro Alexe to je důležitý večer. Musí na lidi udělat dojem. Alex to určitě zvládne. Nezvládne, když se tam ty budeš nudit. Tak já zatnu zuby a budu to kvůli němu snášet. Když je Felicita zpátky, třeba ti tu sásku odpustí. Ona je na tyhle věci zvyklá, zapadne tam. A já ne? Stevie, Alex teď vede kýlárny, musí myslet na svou pověst. Myslíš, že tam někomu šlápnu na nohu a zkazím to? To by Alex nikdy neřekl, ale... Ne, protože Alex nepřemýšlí jako ty, Harry. Jestli jsi kamarádka, uděláš dobře, když tam nepůjdeš. A ten ples, jaký vlastně bude? Budou tam zástupci farmářských rad z celý země. Budu někoho znát? Pár lidí. Poveru se tam hloupý řeči. Lidi se chtějí ukázat.
To mám dělat i já? Jestli chceš. Vedu jen část Drovers, nemůžu se s těmi velkými kápy rovnat. Tak to nedělej. Budou se na mě blbě dívat. Takže tam nechceš jít? A mám tam jít? Tohle je na tobě. Víš, jaká seš. A to znamenalo co? Když tě něco nebaví, dáváš to najevo. Bojíš se trapasu? No, tak docela. Tak to ti děkuju. Ty bys ty nudný páprdy nesnesla, přiznej se. Dobře, tak já nepůjdu. Jak chceš ty? Myslím, že to tak chceš ty. Vem sebou radši Fionu. Jak romantický bydlet na hradu. Jaký to bylo? Hrozný. Dáš si kafe? Ne, díky, musím zpátky. Kate se hrabe v papírech a všechno ostatní zbylo na mě. To jsem vždycky nesnášela. Zapisovat farmářské věci, třeba zítra přesunout ovce z A do B a druhý den přesunout ovce z B zas do A. Aha, to ne, je to mnohem zábavnější. Zkoušíme novou trávu a musíme zjistit, jestli bude dost vody, aby nám vyrostla. Takže Kate počítá průměrný roční srážky. Já nevím. No tak jo, ukaž mi ještě ty fotky. Ti jsou z toho večírku. Páni, tady ti to sluší. Pozvali jste i Moiru? Vlastně ne, jenom jsem jí svezla a rozbilo se nám auto, takže skončila na Drovers. Teď je asi dost osamělá. Proč? Zhroutilo se jí manželství. Cože, nikomu o tom nic neřekla? Vážně? Tak jo, už můžeš vylézt. Pěkný nohy. Táhne mi na ně. A co máš pod sukní? To ti Scott nikdy neřekne. Dovolíš? Prosím? Moira mi řekla, že tohleto víno se k tlačence hodí nejvíc. Máme tlačenku? Možná tlačenku? Možná karbanátky. Na zdraví. Na zdraví. Je moc dobrý, Moira se asi ve víně vyzná. Je to hodná ženská, Hugh je cvok, že od ní utekl. Tobě to řekla? Já myslela, že to moc lidí neví. No, ona to rozhodně netroubí na všechny strany, ale když s někým denně děláš... Bez tebe to tu nebylo ono. Tak strašně moc si mi chyběla. Ty mě taky. Konečně jsem zpátky. Není ti nic? Ne, unavil mě let. Třeba je to tím úplňkem ve štíru. To těžko. 10 let stará dohoda o svatbě je šílenost. Každá holka má zálohu na sobotní večer, kdyby první varianta nevyšla. Ty taky? Chtělo by to zálohu na zbytek života. Může to vyjít. Záleží na tom, jak teď vypadá. Jo, já myslím, že tohle by určitě vyšlo. Co ty víš, seš seriálovej manžel? Nikdo není rád sám. No, jestli máš být stará a osamělá... Já bych si určitě nevybrala poslední možnost. Nemusí to být poslední možnost. Jen to není ta první. Byl to bezva flirt. Nikdy se nežení s kámoškou. Ne, jediný důvod si někoho vzít je, že se ti podlomí kolena pokaždý, když na něj pomyslíš. Protože šlo jen o sex. A protože nemusíš jíst 3 dny starý zbytky. Třeba nechci strávit zbytek života s váma. Zase se do toho chystáš skočit? Jen říkám, co když... Se objeví zpřízněná duše, někdo, s kým bys chtěla být a ono je pozdě. Co když ho už znáš? To bych s ním přece byla. Jenomže v životě to tak nechodí. Svět se mění. Takže otázka je... Existuje zpřízněná duše? Se v práci
daří skvěle, ale mě se hrozně stýská. Když vidím nad Buenos Aires měsíc, říkám si, že je to ten týž, co se dívá na Drovers. Nemůžu uvěřit, že jsem tak daleko. Kde mám ten čaj? Pustila jsem kohoutek a zdálo se mi, že voda nějak divně smrdí. Zítra zkontrolujeme nádrž, asi potřebuje vyčistit. Tak jo, už padej. Musím ještě zadat srážky za 83. rok. A nechceš s tím trochu pomoct? Jo, to by bylo skvělý, ty Jackovo písmo přečteš. Mně jeho jedničky a sedmičky připadají stejný. 11. dubna, 3 milimetry. Co? Není divu, že je Jody rozmazlená. Dneska se narodila princezna Jody. Je to vůbec možný? Jackie odhadl hned první den. Já odtamtud tu chci plotinu tahat nebudu. Co? Ale nic. Vypumpujeme vodu a vyčistíme nádrž. Pumpa je rozbitá, nebyl čas dát jí spravit. Co kilárny? Vrátím ji hned, jak to půjde. S trávou zatím nic? Nemůžeme mít barák bez vody. Jasně. Prosím, Alex Ryan. Ahoj, kotě. Jasně. Uvidíme se v 6:30. Jo, to zní skvěle. Měj se. Takže ji bereš na ples? Ty si tam jít nechtěla. Protože jsi řekl, že bych tě strapnila. Ne, protože by ses tam nudila. Co máš za problém? Já myslím, že by si měl dát pozor. Musí mít přece důvod, proč to dělá. Jo, chce vidět starýho známýho. Jestli je to tak, jak říkáš, proč prostě nezavolala? Proč hned nabídka k sňatku? Stevie, měl to být vtip? Pěkně drahý vtip, poslat ti až sem náruč balónku. Má dobrou práci. Nebo to není vtip. Alexi, já vím, jak ženský uvažujou. Kdybych tě tak dobře neznal, napadlo by mě, že na ní snad žárlíš. A nelichoď si tolik. Tak proč o tom mluvíš? Protože ti chci trochu poradit, jasný? Promiň, už ti dám pokoj. Jednoho dne ses na mě podívala a podlomily se ti nohy, že jo? Doufám, že je psychopatka. Vrána k vráně. Pošli mi balonky a prstena, já o tom popřemýšlím. Asi jsem si to rozmyslela, já chci nabírat. Pozdě, řekla si nikdy. No. Na co ses ptala? Řekni, za koho by ses zrovna teď byla ochotná vdát. Ale neříkej nějakou filmovou hvězdu. Co já vím? Co třeba Dave? Ten žádá o ruku na potkání. Za 10 let už nebude svobodný. Vždyť se může rozvést. A já bych po něm měla skočit? Ne, díky. A co ty? Vybrala bys někoho od hasičů? Ne, to ne, jsem jejich šéfka. Co bych jim řekla? Vezmi tu hadici a mimochodem nechceš si mě vzít? Takže někoho z kilárny? Neta nebo Roba? Děláš si srandu, neumí být hodnej ani na štěně. Tak a je to. To bylo rychlý. Proč by nebylo? Vždycky, když jedeš na kilárny, hodíte s Alexem na chvíli řeč. Co tím chceš říct? Nic. Dobře, tady je pumpa. Tak do toho. Možná na tom fakt něco je? Úplně k je ve znamení štíra. Tak jo. Teď kilárny? Jo, dej mi to. Tady. Dobré ráno. Mac. Včera jsem trochu napekla, vem si. Já nechci. Já vím, že ranní čaj děláš ty, ale myslel jsem, že budeš spát. V dolky a sušenky to nebudu obědvat. Jdu tam. Mac, tohle nemusíš. Ale ne, mě nevadí uklízet, vím, kam všechno patří. Jo, víš, Mac, ještě něco. Vzhledem k tomu, že jsme tu dva a vzhledem k těm různým renovacím, si nemůžeme dovolit další sílu. A nemůžu chtít, abys tu dělala zadarmo. Ne, jistě, že ne. Když to tak je, tak to tak bude. Promiň. Já nechci být zvědavá, ale včera jsem tu viděla tohle. Terry a Moira. Chtěla jsem vědět, jak se nám bude v podnikání dařit. Aha, jasně. Víš, Terry se narodil v bíku, proto je tak paličatej. A já v paně, proto plánuju dopředu. Tak to snad půjde. To by ti mělo stačit. Děkuju. Pozor na psa. Já nevěděl, že máš psa. Zdá se, že jsem neměl na vybranou.
Vypadají lákavě. Ale jen těžko se vyrovnají domácím dolkům. Moira teď často peče. Možná, aby měla co dělat, je doma sama. Vycházíte dobře? Musíme jinak, bych přišel o práci. Jako já? To mě mrzí, to neovlivním. Nezdá se, že by ti to nějak vadilo. Musím to nějak zvládnout. Snad spolu nemusíte každý ráno snídat. Dělat si horoskopy a chovat se jako hrdličky. Co? Myslíš, že s ní něco mám? Ty mi nevěříš? Víš, že věřím. Jak tě vůbec mohlo napadnout, že bych... Já jen, že se tu všecko změnilo. No jistě, že dlouho se tu nebyla. Terry, jestli si nechtěl, abych psala, tak si mi to měl... Co? Zakázat? Tak to bys chtěla? Tohle není moje vina, Meg. Ty jsi nechala mě. A tobě se tady beze mě evidentně dařilo. A co jsem měl podle tebe dělat? Tak co? Jak to jde? Jsme skoro hotoví. Kde je pumpa? Nepřivezla si s ní hadici a ta, co jsme měli, nedosáhla na dno. Tak jsme pumpu přivázali k žebříku. Aby dosáhla. Ne. Stevie, šlo to celkem dobře. Když je motor uvnitř, nádrž se naplní oxidem uhelnatým a kdybyste ne, byli to uvnitř, jsme neměli v plánu. Můžeš se otrávit. To já vím, Stevie, ale vyvětrali bychom to, než bychom tam vlezli. Není to bezpečný. Třeba mezi těma krámama v kůlně najdeme další hadici. Jdeme. Zvláštní, že ti Alex nedal i hadici. Vůbec se nedivím, že teď má v hlavě jiný věci. Ty jsi z toho nevšimla? Ne, nevšimla. Stačí. Stevie, co kdyby zbrnkla na kilárnu? Ne, nějaká hadice tady bude. Vy jste se chytli, že jo? Ne, jasně, že ne. Jestli chce chodit s nějakou křivou kariéristkou, tak je to jeho věc. Stevie, vždy ti vůbec neznáš. Když je tak dokonalá, tak jak to, že v tomhle věku je pořád svobodná? Ty jsi taky svobodná. To je pravda. Stevie, ty trdlo, zapomněla jsi tam hadici. Stevie! Jod! Vy jedny idiotky. Jsem trošičku pomoct. Nechceš být radši s Terrym? Zdá se, že tam spíš překážím. Stalo se něco? Ukáždáme se do toho. Vím, že s Moirou vůbec nic nemá, ale tráví s ní většinu času. Vždyť spolupracujou. Jo, já vím, jsem nemožná. Nechala jsem tu Terryho samotnou. Mami, teď se zvrátila, dej tomu trochu času. Máš pravdu, měla bych se soustředit na hledání práce. Ta knížka hned tak není. Ale až vyjde, bude to senzační. Jo, ale mě teprve čeká moře práce. Besedy, reklama. Alexi! Proboha! Je v nádrži a v bezvědomí. Zavolej nás tam, nebo taky on blíž. Jestli ho tam necháme, tak umře. Sami ho nevytáhnete, přinesu pro vás. Výfukové plyny jsou těžké, takže se drží na dně. Drž hlavu nahoře, ano? Alexi! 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 No tak, Alexi, zbuď se! Zbuď se! No tak.
čerstvý vzduch, dobře? Tak jo, chyť se. Pomalu. No tak. Bezva. Je to moje vina. No tak, Kate. Nemůžeš za to, že jsem do té nádrže vlez. Seď. Já jsem tam nebyla tak dlouho. Říkám seď. Musíme tu nádrž ještě vyčistit. Ach, to je dobrý. Kate a Jody to udělají. To zvládneme. Uvařím čaj. Dík, Steve. Kdybys mě nevytáhla. Vytáhla. Už na to nemysli. Poslyš, Steve, měla bys odpočívat. Ne, je mi fajn, jen si vezmu něco k obědu. Já ti něco nachystám. Pojď, dáš si čaj. Jsem říkala o Florence. Doufám, že si to zítra večer fakt užijete. A jestli se ukáže, že je pro tebe ta pravá, tak tím líp. Není to tak hrozná představa. A co? Usadit se, mít děti. Nikdy nevíš, kolik času ti zbývá. Mně to zatím rozhodně moc nevycházelo. Ale vyjde. A jak to víš? Dej tomu čas. Stevie. Děkuju. Máš to u mě. O nic nešlo. Pomoc kámošovi. Měl bys řídit. Nechal jsem tam vzkaz, že tě vyzvednu. Saniťák říkal, že můžu jet. Není ti nic? Ne, je mi fajn, tati. A koho napadlo strčit do nádrže pumpu? Měl bys být Stevie vděčný, že mi zachránila život. Buď rád, že to nedopadlo hůř. To jo. Víš, jak na tom jsem. Dávej na sebe pozor. Zlozvyků se jen těžko zbavím. Ale tenhle není jediný. Můžeš se trochu pobavit, ale Stevie není ženská pro tebe. Ty mě chceš hnát do manželství? Stevie se do manželství nehodí a ona to ví. Jak to víš ty? Nedávno se o tom zmínila. To ty jsi to řekl. Odradil jsi. Sám si řekl, že by šla na ples kvůli sásce. Musel se mi zastavit. Už jsem řekl Felicitě, tak mi dej pokoj, jasný? Dobře, přece jen máš rozum. Myslíš, že se mi někdy přestaneš míchat do života? Až se začneš chovat, jak máš. Kate a Jody už to dodělali. Teď se pustili do žlabů. Pozbírala jsem vejce a naštípala dřevo. A ještě musíme nahnat stádo na Little Regret a vysekat plevel na severní pastvině. Stevie, neměla by se stolik honit. No jo, jenže já musím dopsat všechny ty údaje o průměrných srážkách. Nevěděla jsem, že byl Jack tak sentimentální. Princezně Jody už jsou dva. Říkali tak od chvíle, kdy se narodila. Vážně měl tolikrát děti? Ukážeš mi to? Jo. V těchhle oni píše taky. Jo, musel jí mít hrozně moc rád.
bych to udělala. A to ne, zvládnu to. Chci pomoct. Tak mě nech. Běž si lehnout. Dobře, půjdu. Díky, Meg. Zeptám, co tu děláš, odpovíš mi? Pes mi vyskočil z auta, když jsem zastavil. Měl si ho mít vepředu. Však jo. Pojď sem! Kde jsi? Pojď sem! Tady, pejsku! Kde jsi, pejsku? Bylo by to snadnější, kdybys mu dal jméno. Proč není můj? Máš ho rád, přiznej to. Co třeba Kosmo? Nebo Buddy? Lepší, než mu říkat... Tady jsi! Mám tě, ty uličníku. Chováš se, jako by tvůj byl. Dík za pomoc. A co Bastr? Řekneš, už mi nikdy neutíkej, Bastře. Hodnej, jak jsem řekl, nenechám si ho. Proč to děláš? Co jako? Hraješ tvrďáka. Psi to poznají, víš? Co poznají? Psí lásku. Ještě jednou utečeš a nebudeš se mít kam vrátit. Tady jsi ty, malej tuláku. Zase mi vyskočil z auta. Tak to budeš asi rád, že se mu našel nový domov. Nikolsonovi z děcka přemluvili mámu. Aha, dobře. Ty neskáčeš radostí? Jo, ale zvykl jsem si. Můžu jim sehnat jinýho psa? No tak... To těm dětem neudělám. Tak opatrně. Pojď, Rošťáku. Měj se, Bástře. Je na něm vidět, jak má toho psa rád. Navíc už jednoho měl. Tak proč předstírá, že je velký tvrdák, který mu je všechno fuk? To nedává smysl. Já vím. Proč chce, aby ho všichni považovali za suchara? Ne, ty srážkový údaje, co tam zadala Stevie. 360 ml za den? To čeká potopu světa? Má to být 36. Tady jste. Dodělali jste ten plot? Jo. Bezva, až přijede máma, dáte se do toho plevelu. Skvělý. Stevie, jak jsi mohla obsat úhrn srážek ze stránky, která tu vůbec není? Co? Vlastně tu těch stránek chybí víc, to je divný. Jo. Divný. Dobrý. Mám začít s plevelem nebo se stádem na Little Regret? Budeš se do toho muset pustit jen s Jody. Kate pořád trčí u počítače a dělá srážkový úhrny. Jenže to jde dost těžko, když tam některé stránky scházejí. O tom já nic nevím. Ty stránky, co jsem ti ukázala. Ty o Jody. O co tu jde? O nic. Proč jak říkal Jody princezna? Byl to osel. No a co všechno ty poznámky od chvíle, co se narodila? Víš, Jack nikdy nedělal nic napůl. Až to bylo trapný. Jo, trapný. Tak proč si ty stránky vytrhla?
Přepsala jsem všechny ty údaje do počítače. Víc tě nemusí zajímat. Jody to taky nemusí zajímat? Je to uzavřené. Už o tom nebudeme mluvit. No, mami, Stevie mi to řekla tak citlivě, jak jen to šlo. A co? Jdeme na plevel. Dobře, tak se do toho dáme. No tak povol. První ranní čaj? Tedy, dneska v dolky nemám. Měla jsem pocit, že někomu šlapu na prsty. Mek tady není, jela pomoc na Drovers. Tedy ty víš, že bych jí nabídla práci, kdybych mohla. Jo, ale myslím, že je ráda, že tu není. Bylo to tu trochu napjatý. Přesně jak jsi říkal s tím úplňkem ve... Ve Štíru. Jo. Jenže už je jinde. Přešel do Střelce. Myslíš, že se dá... Však víš... Zapomenout, jak spolu žít? Zeptej se mýho muže. Zřejmě si to myslel. Cože? Promiň. Víš, chvilku to trvá, než se lidi zvyknou, že jsou zase spolu. Nikdy jsem se o to nemusel snažit, vždycky to bylo snadný, už co jsme se poznali. Jo, a to bylo kde? Byl jsem se stádem a Mek nám přijela vařit. Jo, brambory, biftek a broskovej kompot nikdy nechutnali líp. Tak bys měl s tím stádem zas vyrazit. Možná to udělám. Zvlášť, když je měsíc ve Střelci. Jo, to je dobrý. Je to čas usmíření? Snad i románku. Musím pokračovat? Už tam budeme. Tak mi aspoň napověz. Takže broskvový kompot a kondenzovaný mlíko. Jdeme kempovat? Tak nějak. Dobře, už můžeš otevřít oči. Mám taky brambory a bifteky, už uhodneš? Koupil jsi akcie potravinářské firmy? No jasně. Zkus se vrátit zpátky v čase. A kolem si představ pár stovek krav. Tady všude. Naše společné jídlo. Jen ty a já. A polovina zaměstnanců z Kilárny a Drovers. Vážně? Vůbec se nevzpomínám, že by tady ještě někdo byl. Mrzí mě to. Ne, mě to mrzí. Že jsem si myslela, že všechno bude stejný jako předtím. Však je. Tady aspoň to, co k tobě cítím. Nevěříš mi? Jistě, že ti věřím. Cítím to stejně. Tak v čem je problém? Nechci na svém životě nic měnit. Chci, aby zůstal přesně takový, jaký je. Zůstane. Alexi, asi to budeš večer potřebovat. Já mám kravatu. Jo, máš i 12 let a viděl jsem ji na tobě třikrát. Co víš, já jsem parádník. No tak vyber si. Snad jsi měl čas o tom přemýšlet. Dává to smysl, ne? Vídat ženy z tvý ligy. Jasně, tatíku. Jednou snad potkám takovou, kterou aspoň snesu. Felicito. Ahoj. Neviděli jsme se snad celou věčnost. Já vím, moc ti to slušám, vypadáš báječně. Taky vypadáš dobře, ale no, to jsi vypadal vždycky, Alexi, ráda tě vidí. A ty jsi byla vždycky láska. Budem? Jasně. Dobrý den. Dobrý den.
A pojď, chlapče. Stevie, neměla bys pro mě ještě jedno? No tak uhni, přisko. Co se stalo? Jak to, že nejsi na plese s Felicitou? Vyrazil jsem na ples, ale vydržel tam 5 minut. Sami nudní páprdové, co? Měla jsi pravdu. Když se s někým nevídáš 10 let, má to důvod. Mrzí mě, že to nevyšlo. Chystala se skočit na udičku, když mi došlo, že chci být někde jinde. Takže jsem se oblíkl na nic. Ale na mě si v tom udělal velký dojem. Jestli budu za 10 let svobodná a zoufalá, vezmu si tě. Děkuju. Neměl bys říct to též mě? Nenatáhnem to na 20? Ne. Bacha, nebo tě hodím zpátky do té nádrže. Na českém znění dále spolupracovali René Slováčková, Otmar Brancuský, Zuzana Hikišová, Milan Slepička, Šárka Bartesová, Iveta Pavlovičová, Pavel Vondrák, Luděk Polivka a Michal Jan Michálek. Pro Hallmark české znění vyrobilo studio Impala. My part.